Takže zdravím vás lidi u dnešního videa, zde máme nové video od Kerryho, je to reakce. Já jsem totiž dělal short o tom, jak se bude možná vracet tento rok a on se fakt vrátil. Takže jdeme se na to video podívat, pokud byste chtěli víc reakcí, tak napište do komentářů, nebo jestli bych měl vytvořit reakční kanál. Já nebudu zdržovat a jdeme na to. Nebyl jsem tu tak dlouho, že lidi začali dělat videa o tom, jak jsem umřel. Další videa budou dřív než to video jsem viděl, no, obě dvě tady. to nepovedlo. Během mojí roční spirituální cesty, kdy jsem vařil perník v jeskyni, tak se na netu děli crazy věci. Jeden týpek dropoval Enka a pak rozdal svoje nechty, další Cože? Tak to ani nevím. To je legit crazy, to on se jako go crazy, že jo? obtěžoval balerínu kapučínu před milionama Co to je, Fizy? polských dětí, jiný muž šuká Lambo a lidi jsou pořád překvapený, že je Kajumi kokot, cože? Všem kolektivně mrtá na palicu, takže všechno jako za starých. Říkal jsem ti někdy, jaká je definice šílenství? Kromě toho, Takže já jsem fakt rád, že se Kerry vrátil, protože Kerry je fakt jakže jeden z mých nejoblíbenějších youtuberů, jo. A jsem fakt rád, že už je zpátky, no, tak vítej zpátky vyšla i hromada filmů, na téhle YouTube scéně. jak spousta skvělých, tak i Minecraft film. Ale to není to nejhorší, co jsem tamhle Guys, já jsem Minecraft film neviděl, měl bych se na něj jít někdy podívat. Protože oni ho v našem kině furt dávají, tak já nevím, měl bych jít? rok viděl, protože furt existuje tohle. Můžu ti ukázat zadečky. Prosím. Jo, a taky film Hurry Up Co to je? Tomorrow. Film, který udělal Víkend, ano, ten Víkend, a je podobně zábavný jako kolonoské zahradní hadice. Ale nejdřív kontext. Víkend je jeden z nejposlouchanějších zpěváků na světě, anebo ty 2 dny v týdnu Guys, já se vám přiznám, absolutně nevím, kdo to je. Film jsem neviděl, žádnou písečku. Nevím, co můj vyspáváš, typ to není je teda. jednoduchý je zaměnit, na to bacha. Z alby Starboy a především After Hours se stal celosvětovou superstar, co zná i tvoja babka, byl několikrát nejposlouchanější na Spotify a dělal halftime show na Super Bowlu, což je každoročně jeden z největších eventů v Americe. Ale pak přišla pohroma, která poznamenala miliony lidí a zanechala na nich dodnes šrám. Dropl seriál. That sounded really gay. Bylo to špatný. Internet se mohl podat smíchy a ukončili ho předčasně dřív, než vyšla vůbec celá první série. Víkend se ale nevzdal a tak tenhle rok vydal film ke svýmu stejnojmennému albu Hurry Up Tomorrow. Film vznikal současně s albem a tak se navzájem Tak takovýhle jméno nezní dobře, teda nezní špatně. Tohle z toho zní jako film, který bych si pustil třeba. ovlivňoval. Because he had sent me a bunch of demos and stuff even before we shot. Are they songs? Are they score? Who knows? Like be inspired. And References. yeah, exactly. And I would add stuff in the edit. Což zní jako zajímavý nápad, ale to komunismus taky. Bang, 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 a potom to je swag, a potom to je rap. Film začíná, Crazy intro teda. a že slyšíme voicemail Víkendovi přítelkyně, co se s ním rozchází. You're pathetic, and your mom would be ashamed if she knew how you treated me. A tvoje máma joky úplně nefungujou. Pak už dostáváme náš první záběr celého filmu. Dobře. A nejenom, že tohle je první záběr, Tak kdybych si ten film pustil a tohle by byl první záběr, tak já bych se na to vysral. Že legit bych to vypl. Jako, jak na mě kouká, co mu je, co si šňupnul. Ne, nic, no před žalobking, no, je ještě skurvně dlouhý. I think we really wanted to amp up K čemu to tam je vůbec? Jako, prostě, the abandonment. Like for example, I'm not doing vocal warm-ups by myself. I'm doing that with a teacher. Protože tam není učitel, z toho neudělá dramatickou scénu. Kromě toho vidíme i jak v backstage posiluje, protože musíme procítit, jak je strašně chutňoučký. Nechcem být chutnučka, já jsem chutnučka. A jsme procítit, jak je strašně... what the hell? Co to je, brácho? Žiletka. Nechcem být chutnučka, já jsem chutnučka. A setkáváme se tu i s Víkendovým manažerem Lee. Jak dál? Nijak dál, prostě Lee. Je to Lee jako křestní, Lee jako příjmení, je to Lee jako Jakub a nevím. Come on, baby. Come on, baby. Come on, baby. Come on, baby. Come on.
samotě, nebo... Celá tahle víkendová příprava na koncert, kde se nahypovává, nebo dělá... Ty vole. Trvá 6 minut. Už bych se po 12 udělal a Bro by pořád dělal... Ježiši, Gary, v klidu. Ale po všech těchto setkách konečně přichází konce. Dělám si prdel. Pak se totiž film přesouvá k další postavě, která je Wednesday. Tohle je přesně verze Wednesday, kterou jsem nechtěl vidět. Hlavně ne v roce 2026. Gary, v klidu. Crazy, že dostaneme středu i víkend v jednom filmu. Už mi chybí jenom Iron Manova Friday a Luděk sobota. Nicméně Jenna by se měla po tomhle filmu sehnat novýho manažera, protože Bro, jak na tohle mohla kejvnout. Vidíme Jennu, jak brečí, což by za svoje rozhodnutí měla. A v nějakém amoku polejvá dům benzínem, pak ho Borka není v GTAčku. Není v GTAčku. Řekněte jí někdo, že není v GTAčku. A ujede epicky v autě, zatímco poslouchá Víkenda. Protože samozřejmě, že poslouchá Víkenda. By the way, doufám, že se vám tenhle točící záběr fakt líbí, páč tenhle film je jich plný. V rozhovorech si všichni sáli a flexili, jak udělali ty nejvíc inovativní záběry na světě, ale půlka tohle filmu vypadá jak skupený kolotoč. Točíme se kolem lidí, okolo lidí, vedle lidí, kolem planety, kolem v autě, kolem v autě, kolem v autě, doprava, doleva, maty, free spiny, jackpot. Absolutně bez přehánění po nějaký době Možná bych si mohl tipnout, co Kerry dělal za tu dobu. Třeba gamblil, jako. Kerry, přiznej se. čumění na tenhle fest mi bylo blbě, nebo to bylo tím fentanylem, co já vím. Mimo to už fakt dostáváme víkendův koncert a tím myslím, že musíme čumět na celý song, zatímco se kamera točí kolem Víkenda. Co jinýho by taky dělala? Dalších 20 minut nám film ukazuje Víkendův lifestyle, kdy brečí jak je sám, brečí jak mu nikdo nerozumí, brečí jak je sám, brečí jak mu nikdo nerozumí. A ještě budu dělat tam to. A nebo kalí. A tak kalí, to ale... nikdo mu nerozumí. Kromě toho, že se ale pořád lituje, jak je sám, tak mu všichni říkají, že je úžasný. Superhero. To them, they need you. You give them so much, they need you. Připomínám, tenhle film napsal Víkend. Lidi tě potřebujou, oni tě kurva milujou, jen díky tobě zvládnou něco cítit v tomhle hnusném světě. Já tě miluju, já bych tě narval až po kouře. Prostě sám kouří prdel, jak je úžasný, ale zároveň strašně nepochopený, protože on není jako ostatní holky. Víkend má mimo jiný nějaký problém s hlasivkama, takže jde k doktorovi a tak dostáváme... Těch divných zvuků bylo dost. Však ten film je buď je smutný, nebo že dělá divný zvuky, o čem to je? Další divný zvuky s Víkendovým goofy a ksichtem. To ale říkám. řekne, že nemá nic s hlasivkama a jde o problém v psychice. Doktor mu ale řekne, že nemá nic Mikrošulin. Chudák. s hlasivkama a jde o problém v psychice. A tak lidi, rýmíčka je jako závažný problém, to nedá se nic dělat. Mu v podstatě řekne, přestane být putin. Než proč to je zrychlené. Mezitím se vracíme k Jenně Orteze, která si sehnala lístky na Víkenda, protože samozřejmě, že chce na Víkenda. Tenhle film se odehrává ve světě, kde existuje jenom víkendová hudba, což je ten pravej psychologický horor. Ale zase bychom se zbavili šamanskýho, něco za něco. Ano, je to těžký problém, že mi za celou dobu slávy žádná nevychutila. Takže Jenna dojde na koncert a vidíme Víkenda, jak depkaří v backstage. I can't be alone anymore. Protože to jsme ještě 50krát neviděli. Když se konečně vybrečí a taky naftuje jak doga, protože proč ne, tak může začít koncert. Víkend je ale totálně rozpůlnej a tak jakmile začne první song, tak přijde ohlas. Tenhle moment je actually založený na skutečné situaci, co se Víkendovi stala v LA, když měl vyprodanou show k albu Dawn FM a během prvního songu mu odešel hlas. Nicméně ve filmu je samozřejmě zdramatizovaná do extrému a během tohle dramatického momentu dostáváme i... Kurva, už zase? Víkendovi teda Kámo Borcovi těch tolik zvuků divných nestačilo, on tam musí přidat další? Padne hlas a dívá se do publika, kde se jeho pohled střetne s Ortegou a oba dva brečí.
Což je asi strašně deep, nebo WTF. V reálu se Weekend omluvil za svůj hlas a nabídl refundy. Ve filmu zmlátí Lia do spček a uteče do a na koho tak asi narazí. Hrdina! Yes! Počkej, ne? Já nevím. Wow, kdo by to řekl? For some reason jí okamžitě chce. Těsně, lidi, těsně. Do you wanna come? Vezme ji sebou do auta, kde jí začne říkat, jak si s ní rozumí. Silver, I feel like I know you. I know what you mean. Tak aspoň někdo to ví. Ty znáte se 2 minuty. Je možný, že si řekli něco víc off-screen, ale když je vidíme, tak většinu času mlčej a nebo si jenom říkají, jak se chápou. Netušíme, proč si s ní rozumí, v čem si s ní rozumí, ani co se mu na ní líbí, protože netušíme ani nic o ní. Reálně zatím řekla tak 3 věty. Dokonce vůbec její jméno vidíme poprvé až v titulkách, kde je Anima. To je jako anime nebo co? napsaná jako Anima. Anima? Anima je pojem používaný v analytické psychologii pro označení nevědomí. Počkej, anima je doopravdický nějaký pojem? Jak kdybych dělal nějaký takový video a bylo by tam anima, tak já bych si řekl anima? No, nějaká divná přezdívka, lol. Ono to má nějaký význam. Jednoduše řečeno, anima je pojem od psychologa a filozofa Junga, který říkal, že každý člověk má v sobě i protikladné stránky. Že každá žena má v sobě kus mužský duše, tomu říkal animus. Jo, vím, že znáte animus jenom z Assassin's Creed, to je trošku jiný. A každý muž má v sobě kus ženský duše. A ty říkal právě... Ne, co kur... Anima je zkrátka v psychologii taková vnitřní žena v muži, jeho citlivost, nějaká intuice i kreativita. Protože nikdy se neptejte Junga na jeho názor na Afričany. I právě kvůli tomu se na netu začal Wow. Počkej, on byl rasista? šířit teorie, že postava ženy Ortegy vlastně jen stělesnění víkendový citlivý ženský stránky a je prostě jeho Tyler Durden. Triel je vzácný. Ne tenhle, ale jo, ten díky. Což mění spoustu, ale nezmění to, že je ten film nudný jak prd. Nemám problém najít animu, ale co bych ještě mohl dát. Don't care, still don't care. I don't care. Nemyslím si, že je jediný člověk, kterýho by tohle zajímalo. Co myslíš, Milane? No, nevidím nikoho. Díky, Milane. Pak dostáváme se střih toho, jak spolu tráví noc, jak jí vezme na pouť, jak jezdí na kole a reálně se ten film na chvíli změní prostě na videoklip. Navíc furt netušíme, proč si tak rozumí, protože po hodině filmu ani o jednom z nich nic nevíme. Netušíme. Ne, podle mě si rozumí, protože je to Jenna Ortega, že jo? Však se na ní podívej. No, proč si tak rozumí, protože po hodině filmu ani o jednom z nich nic nevíme. O ní vím, že odpálila barák a hraje Jenna Ortega a o Víkendovi, že je smutnej, sám a bere drogy, o čemž je každá jeho písnička, takže jsem to věděl už před tím filmem. Bro, já vím, že jsi smutky, ale dej mi víc, prosím. Víkend nakonec zatáhne Jennu na hotel, kde jí pustí svůj nevydaný song. Tady to jsou věci, které si musíš jakoby fakt poslechnout, že jakoby... Dělej, já si ho chci vychutnávat. Nelíkne ho, páč nemá Telegram, ale rozbrečí se. I feel like it's about me. Víkend? Jestli jsem to zapl. Dovolím, že jsem nic nelíkal. Udělal film, ve kterém Víkend pustí Víkendův song Wednesday a ta se rozbrečí, že je to ta nejnádhernější věc, co kdy slyšel. Připomínám, tenhle film napsal Víkend. Jseš mecenáš, tvoje hudba zvládne léčit rány, jsi to nejlepší, co mě kdy potkalo. No matter what I do, I am so fucking alone. Všichni v tomhle filmu se cítí sami, což není problém. Problém je, že celý film nerozvíjí téma samoty žádným zajímavým směrem a celý komentář, co dostanem, je já jsem tak sám a jsem smutnej, protože jsem tak sám. Víkend si teda z Wednesday už nerozumí jen v tom, že jsou oba dny v týdnu a tak se rozhodnou, že ze sebe tu samotu vymýkají. A ráno se pak Víkend zbudí s plným telefonem. Mimo to Kámo, tak Borec má víc zpráv než já na narozeniny. Mě nikdo nepřeje na narozeniny, Max rodiče, ty vole. On tam má tolik zpráv, to je laker. dostane call i Jenna Ortega od mámy, která jí zdisuje, že jí odpálila barák. Což je ještě docela umírněná reakce. Posta uprostred ulice. Si trápna? Nikoho nezaujímaš? Robíš si čísla na nešťastí někoho jiného. Kromě toho přichází i drama mezi Víkendem z Wednesday a tím i nejmímovanější scéna z celého filmu. Jenna totiž chce být dál s Víkendem, ale ten jí bral jenom jako jednorázovou groupie a má prostě v píči. But
I have to go. Okay, so take me with you. A aby jsme se chápali, Jenna je fakt dobrá herečka. V téhle scéně se rozbrečí, křičí z plných plic, zandává lepší herecký výkon jak já, že jsem střízlej před mámou, když jsem se poprvé opil, do toho vrcholí epická hudba a najednou... Shut the fuck up! Shut up! I have to go right now. I'm getting calls. Shut the fuck out. Jo, to je jeden z hereckých výkonů. Jeho herecký výkony nezvládne ani Jenna a tak... Dík, že jsi to udělala za mě, teď si můžu do kolečka pouštět Víkenda, jak dostává přes držku. Když je vyplay, tak se mu zdá sen, ve kterém zůstal sám na celém světě a je z toho strašně smutnej, protože toho jsme neměli dost, když byl ten kot ještě vzhůru. Opravdu komplexní metafora, já tleskám. Nakonec v tomhle snovém světě najde tuhle vyhladovělou čuku, která má si symbolizovat, jak si Víkend neváží svojí ženský stránky nebo co. Není čas přemýšlet, protože nám ta čuka hodí skoklek. Proč se film o Víkendovi změnil ve Walking Dead? Konec se ale probudí a je svázaný k posteli. What the fuck? Já chápu, že to má být asi děsivý, ale probudit se svázaný Jennou Ortegou na hotelovém pokoji je můj vlhkej sen, ne noční můra. Na mém tier list... Ale Kerry, máš pravdu, dám tomu like, jo, to se mi líbí. Já u tebe nemám odběr a za chvilku máš 300 000. No tak to musím napravit. Z nepříjemných probuzení by tohle bylo hluboko pod tím, když jsem se jednou probudil jako brouk. Víkend se teda vzbudí jako Robe Bunny a Jenna mu začne mlejt nějaký na o tom, že ho pustí, pokud jí řekne pravdu. Be honest with yourself. Tell me the truth and I will set you free. Všechno? To mi zní docela fér. Ale jenom mě, ne Víkendovi, který začne řvát. Dobře, udělal jsem se nad knížkou prvouky a pak ji prodal ulepenou čtvrťákovi. Cože? OK, chápu, že Víkend utíká celý film před svýma problémama, s kterýma, jak už jsem říkal, vůbec nic nedělá a musí se jim postavit, aby mohl najít nějakou stabilitu. To chápu a je to přesně ten character development, který mi v tomhle filmu chyběl. Ale fakt nebyl lepší způsob, než aby ho musela uníst napraná Jenna Ortega a doslova ho začít prosit o character development, místo toho, aby se k tomu Víkend dostal jakýmkoliv logickým způsobem, tak ho k tomu radši donutí. Nemůžeme prostě celý film ignorovat všechny problémy hlavní postavy a pak na konci filmu agresivně forsnout progres tím, že ji na chvíli svážou k posteli. Nebo jako evidentně můžeme, protože přesně to se stane. You can't ignore it anymore, you just have to face it. Talk to me, tell me the truth, then you can go, I'll untie you. Víkend se ale rozbrečí a není schopný si to přiznat a tak Jenna dropne tohle. You know, your music is a lot more personal than people realize. Naprosto přesná reakce. A tak sledujem Jennu Ortegu glazovat Víkendovy songy. A synth pop new wave track that you can't help but move to. It's very emotional though if you listen. Opakuju, tenhle film napsal skurvený Víkend. Lidi jsou moc prostý na to, aby chápali, jak hluboký moje songy jsou. Rozdávám se na kusy a oni to neslyší. Nechtějí to slyšet, ale teď budou musí se ponořit hlouběji, aby viděli svět jako já. A jestli ne oni, tak jejich děti pochopí, že jsem Bůh. Víš, že si můžeš prostě vyhodit doma jako normální člověk, bude to i levnější. Proč si to neuděláte doma jako všichni, u televize, s velkou obrazovkou, s 50 kanály? Aby toho nebylo málo, rozebere hned několik songů a pak Ona mu tam začala normálně emotovat. ke každému hodí TikTok taneček. Tak geniální filmařina je v tom, že jsem se po chvíli začal cítit stejně uvězněný jako Víkend. Reálně sledujem Jennu Ortegu jen vibovat na Víkendovy songy přes 20 minut. To je jedna epizoda Přátel, co jsem sledoval. 20 minut? A já asi chápu, co dělal Kerry, jakože jestli tohle co trvalo 20 minut a to musel zkouknout hrozně dlouho. Právě 20 minut trvá tohle video. Sledoval Wednesday emotovat a pak rozebírat, jak smutný ty songy jsou. It's actually a really emotional song. You know, it's about emptiness. Wow, díky moc Anthony Fantano za hlubokou recenzi. Dle mého profesionálního geniálního posudku je tato písnička takzvaně smutná a na to bych nepřišel, ty pí. Nečekal bych, že Víkend sám přizná, že se jeho hudbou dá mluvit, ale waterboarding Že to je jeho písnička. Tamto, co to. Proti tomuhle vypadá jako docela To je hustý, to je dobrá. No, please. Just allow yourself to feel it. Naštěstí pro nás i Víkenda to nakonec skončí, protože na dveře zaklepe Lee. Už zase! Dobrý den, tady problémek. Jenna se ho pokusí poslat do prdele, ale strhne se z toho hádka. You think you are? Fuck you. What you say? What me?
Pojď ven, vole! No tak já jdu? Já jdu, ty V tomhle případě ale nejde Jenna Ortega ven, ale Lee dovnitř. Strhne se epický Mortal Kombat fight, který vyvrcholí tím, že Lee padne. Což by asi bylo i smutný, kdybych o něm cokoliv věděl. Doslova neznám ani jeho celý jméno. Nicméně po téhle velmi intenzivní scéně Jenna přijde za víkendem a znovu ho prosí, aby řekl pravdu. Please be honest. Ale on z nějakého důvodu stále nemůže. Co koukám do prdele? Jenna teda rage quitne stejně jak já, rozhodne se, že plune kostnici a prostě ho upálí. Jak jinak? Když ho ale polije benzínem a je už ready hodit zapalovač. No to ne. To si děláš srandu, on začne zpívat svoji Nemyslíš písničku, vážně? ne? Ježiši. Týpek začne zpívat a ona je z toho tak unešená, že ho pustí, přestože unesla člověka a jiný ho znežila. To ti Brozan dal doslova Detroit na dobrý konec, no já mám dost. No tak to je hrozný. Kdyby zandal aspoň tohle, tak to by byl banger, že jo, ale tak on tam zandá goofy a sračku. Víkenda teda pustí, ale pokoj stejně zapálej, protože hotely, I guess. Jak jinak by taky mohl mít Víkend svůj hrdinský shot, kde odchází od požáru. A žena prostě jenom tak asi zmizela? To je o důvod víc, proč by mohla celou dobu být jenom nějaká manifestace Víkenda, ale taky jsme jednou v random scéně jenom tak viděli krást na benzínce, když u toho Víkend ani nebyl a taky nevím, co by s ním měli společný, všechny ty s tím, že odpálila barák, takže co já vím, kámo. Po tomhle všem se už na nás Víkend jenom naposled podívá, stejně smutně, jako se já cítím a... Doufám, že nezačne dělat další divný zvuky. Je tu konec! Jo! A počkat, že 3 minuty videa. Ještě teda vidíme, že tenhle film byl věnovaný Kevinu Turenovi. Netuším, kdo byl Kevin, ale snad smrt, jinak si tohle chudák. Kevin Turen. Kevin Turen. Americký filmový producent. Kdo to je? Asi umřel už. Jako smutný je, že umřel, ale ještě smutnější je, že to bylo věnováno pro něj, takovejhle film. Tak nezasloužil. No. Díky za pozornost. OK, tak já doufám, že jste si rozbor užili, aspoň víc než já ten film, jestli ne, tak to je v píči. Už klasicky se tady vidíme. Kerry nám tady zandá nějaký real talk. Zase po mega dlouhé době, tentokrát teda ještě výrazně delší než obvykle, což jste si asi všichni všimnuli. Mi přijde, že tady říkám úplně pokaždý, já tady pokaždý se vrátím prostě, řeknu, že se hrozně omlouvám, že jsem tady mega dlouho nebyl. A jenom proto, abych pak zmizel ještě na delší dobu. Což se omlouvám, nedělám to schválně a přeskočím teda tady svoje klasické keci, teda k nějakým kreativním vyhoření, který jste si asi všichni všimli, že se mi stalo už nějakou dobu dozadu. Viděl jsem, že si dost lidí myslelo, že už fakt nežiju, jiný zase, že jsem už na dobro skončil s YouTubem, což je ještě mým. Pokaždý, když měl prostě pauzu, tak to bylo kvůli nějakému důvodu psychickému a já jakože to chápu, jo, jako Kerry, pokud na tom není zase tak dobře psychicky, tak prostě chápu to, jo, a já jsem mu i psal do DM s nějakou zprávou, počkat, já se na ní můžem podívat, jo, tady, tak já jsem mu psal, že jo, Kerrymu tady. Čau Kerry, chci se zeptat, proč už asi rok nenatáčíš videa a fakt bych chtěl, aby se zvrátil, protože nemám co sledovat, takže to je pravda, já jsem neměl co sledovat, jo. Prostě Kerry je jeden z mých nejoblíbenějších youtuberů a prostě chyběl mi, jo. Tak jsem sledoval jeho stará videa. Vždycky, když jsem měl nějakou delší pauzu, tak se ti dělo něco na píču, proto doufám, že se neděje nic zlého a přeju ti, aby ti všechno přešlo a zase něco na to, počkej, co? V životě na píču a proto doufám, že se neděje nic zlého a přeju ti všechno, přeju ti, aby všechno přešlo a zase něco natočil. Rozhodně nejsem jedinej, komu chybíš. I malej
olomoucký skřítek. Bige. Ha. Jsem to psal 21.8. Tyjo, můj humor byl na úrovni Bigeho, no. Nemá na co reagovat, ale třeba pracuješ na něčím velkým, třeba na filmu, že jo? Haha, not funny, bro. Ale teď, popravdě, prostě mi chybíš a jsi můj fav youtuber a přeju ti, aby všechno přešlo a čus. Jakože Kerry neodpověděl vicepremiér sexu. Zajímavý. Kerry mi neodpověděl jak neočekávaně a jakže podle mě nejsem jediný, kdo mu psal, jo. Já jdem rovnou na ten film. Pravděpodobná varianta než ta první, pač kdybych chtěl odejít, tak věřte, že bych se rozloučil, kdybych chtěl odejít, drobnou bych... Plně kdyby odešel, tak by o tom jakože natočil video a úplně jako by to video vybouchlo a jakože by měl fakt o hodně, třeba ne 36 000 lajků, kdyby tohle bylo to video na rozloučení, tak by to nemělo třeba 36 000, ale 50 000, dejme tomu, a mělo by to třeba 500 000 zhlédnutí už jako za 5 dní, jo. Sakra. Svoje už mám vyděláno 2, zbalil bych si, vole, svých 6-7 švestek a zmizel do pí, což se nestalo a pořád se to neděje, i když chápu, že to tak mohlo vypadat, já jsem sám nečekal takhle dlouhou pauzu, když ten čas utíká strašně rychle, reálně mi utekl ten rok jako pár měsíců, ale bylo to něco, co jsem nějakým způsobem potřeboval. Já jsem tohle video dělal v poslední době, když jsem se po dlouhé době actually fakt cítil na to a myslím si, že je to z toho actually jako fakt cítit. Jsem s tím Jo, to video se Kerrymu fakt povedlo, jo. Jakože 2TV pro Kerryho, napište do komentáři 2TV pro Kerryho. Fakt. Jsem mega spokojený, což ať to může znít jakkoliv, prostě klasický influencerský keci, který říkají ve svých videích všichni, tak tohle je pro mě fakt asi to nejdůležitější, jako abych se fakt s tou tvorbou zvládl nějakým způsobem zosobnit a actually jsem se za ní zvládl postavit a fakt mě bavila, fakt jsem si ji užíval. Ten joy je pro mě jako nejdůležitější a když jsem narazil před nějakou dobou na ten prostě nějaký blog, který se potom projevil jak do mý kreativity, tak i do nějakých jiných aspektů života, tak jsem tu radost tvorby prostě necítil. Vím, že jsem měl být ohledně toho mnohem transparentnější a celkově víc komunikovat, co se mi zrovna děje, anebo být prostě aktivnější na stories a takhle, ale upřímně ona čím delší doba byla. Na story taky nic vůbec nedával, to si pamatuju, že jednou jsem prostě, to bylo toho 31. koukám na Instagram a říkám si, tyjo, Kerry někdo něco dal na story, tak se podívá a tam, že vydá video. A bez toho videa, tak tím víc jsem se i já sám styděl se nějakým způsobem vyjadřovat a k čemukoliv, k nějakým věcem prostě vykukovat, když netvořím zrovna na YouTube. Ale hej, je to tady, dostali jste nový rozbor před GTA 6. Právě s tím, jak často to vole volně. To je jakože crazy, to GTA 6 odložení, no to mělo být v roce 2025, bylo to vyhypovaný, že jako jo, GTA 6, nejlepší hra roku, jo, 2025, je 2026 a má to být, myslím, 2027, tak děkujeme. Tak dostaneme tak 2 příchody Ježíše před GTA 6. Chodilo mi actually i dost zpráv, jestli jsem v pohodě, čehož si... že by si to přečet? Kerry, on si... Legit, jestli si to přečet, tak to je 2TV. Mega vážně, děkuju. V dalším roce budu určitě aktivnější, minimálně na Jo, děkujeme. Aktivnější, tyjo. No, mám trošku pochybnosti. A jiných socials, abyste věděli, že zatím žiju a přestože nechci radši dávat žádnou jako deadline, tak vám můžu slíbit, že další videa a třeba i nějaká jiná tvorba ještě bude. Kámo, 2TV, počkat, co je tady? Už jen 3 videa a 3 Kerryho videa bude rok 2030, jako, no, trošku real, no. Kerry jak Pennywise, ukáže se iba to je ze Slovenska, to nebudu číst. Kerryho návrat před GTA 6? Čekal jsem, že si to odškrtnu. Kerry off, doslova. Políčko z binga karty 2025, jsem rád, že nemusím. Já jsem dělal short o tom, 2TV, dejte odběr Kerrymu a i mě. Já se s vámi loučím a čau.